Čest, já tě zdravím u tady toho špionážního experimentu. Inspiroval jsem se filmem Rudá volavka, která má teďka už 1. března premiéru a já na ní nebudu chybět. Jde o napínavý mysteriózní thriller, ve kterém se mladá holka učí získávat všelijakými prostředky z lidí informace pro tajnou službu. No a já jsem se tak trošku inspiroval a pokusím se na nějakého toho agenta taky zahrát. Samozřejmě po svém. Nazdar! No čus! Nevíš, ze školy, hej! No z Hořic! Kámo, nedělej, to jsou tak 3-4 roky, co jsme se neviděli. To je to, zase ne, já jsem chodil do Hradce. Čest, seš to ty, kámo, čus! Z tenisu, hej! Tenis jsme spolu hráli nedávno. Tenisu, no. Tenis nehraju, to jsi měl si splet? To jsem si tě nesplet, kámo, hráli jsme spolu 100% tenis, je to tak rok zpátky. Tenis, to ne, možná jako fotbal jsem hrál, to je kousek tak, od tenisáku. Tak z fotbalu, ale... tak z fotbalu. Asi jo. My v práci jsme spolu chvilku byli, na té brigošce, jak jsme měli tu brigádu v té kuchyni. Ale taky nevím, bez o čem mluvíš, já dělám střechy. Že... Bydlíš v Hradci, ne? Nebydlím v Hradci, ty vole, já jsem tady kousek od Bělohradu, že jo? Ty nejsi z Hradce. Ty, tak to asi nejseš ty, nebo já nevím. Kolik? To by... To, 20 je, ne? Odpovídá to. Ne, hele, mě 24. Nejsem z Hradce vůbec, já. Ty vole, tak, ale hej, to musíš být ty vole. Hele, asi si mě s někým pleteš, sorry. Jak se jmenoval, nebo? Cože? Jak se jmenoval? Nepletíš si mě s někým? Ne, seš... Dítě, já tě mám i na Facebooku, no. Jak seš tam na Facebooku? Jsem ve zdravotnictví, tam jestli bychom se nepotkali. To ne, já jsem se 100%... Nebo to bylo možná... Petr Branka. Jo. Tak to asi si asi splet trošku. Tyhle, tak to sorry, kámo. Tak nic, ale tak ať se daří. Čau. Nazdar! Ty vole, čau, seš to ty. Známe, ty vole, z práce. Vůbec si moc kam? Ne, určitě ne. Tak půl roku zpátky, co jsme spolu dělali na stavbě. No já nedělám na stavbě, hele, já dělám čišníka na horském hotelu, takže to kámo, určitě se neznáme. Ty jo, seš to ty? Cože, tě, já to tady děláš? Nazdar, jsme spolu chodili do školy přece do Liberce. Já se znám. Do Liberce jsme spolu chodili na školu, ty průsery, co jsme spolu dělali. Já jsem chodil do Prahy, vole, na školu. 728 524 Ne, to už není moje číslo. Tak jak to je? Ne. 728 2. Aha, tak já nevím. Tohle to. Tak to je asi omyl nějakej. To musíš být ty, kámo, já si jsem 100% jistý. Vůbec, vole, to jsem mě Jakub, pleteš. Jakub. Telefonní číslo na tebe ještě mám, počkej. Někde to tady musím mít. Tak to bude asi... Ne, tak sorry, jestli tě takhle vyrušu. No. Ale to jsi... 738? To vůbec, kámo. Ne. Ale... to si mě určitě pleteš, To se určitě neznáme, na stavbě nedělám, dělám čišníka na horském hotelu, takže sorry, chlape. Ty vole. To si mě musíš někde... A to telefonní číslo, jestli se tě můžu zeptat. Je to... 602. To není ono. Ty vole, tak to si tě fakt pletu. V práci? Neděláš hele na střechách? Nemohli jsme se vidět na střechách? Ty vole, to asi ne, vole. Já dělám, víš co, kanály, vole. Jo, ty děláš, tak to ne, tak to asi někdo jiný. A jsme stejně starý tak nějak, ne? 24, ne, 22? 27, hele, 27. Ty vole, já jsem se spíš, hej. To asi určitě, ty tak vole. Tak to sorry, ty vole. Pohodně, já beru to jako. Na Facebooku, počkej, jestli tě nemám na... Ty vole. Fakt mi jsi hrozně povědomý, jo. Tak to jsi si dal, chlape, já jsem s někým spět, ale... Tak to sorry, a na Facebooku seš já, když se takhle bavíme. Ty vole, Miloslav. Ok, jak já si tě přidám. Ok, tak já doufám, že se ti video líbilo, překvapilo mě, kolik informací se dá jakoby z lidí dostat. Měli bychom si na tady to dát trošku pozor, si myslím, protože jsou lidi, kteří by toho mohli zneužít. Do videa jsem použil jenom scénky, ve kterých jsem jakoby od toho člověka něco zjistil, protože ty starší lidi mě spíš tak nějak odkopávali, nechtěli se mnou bavit a nějaký se i trošku báli. Tak si dávejte pozor, komu říkáte své osobní informace, do komentářů mi napište, jak byste zareagovali v dané situaci vy. Mějte se fajnově, házejte palce nahoru na tohle video a čest!
Are we going to become friends?